Na letošním Světovém dní vody obdržel starosta naší obce propagační kazetu VAS divize Boskovice. Její obsah je natolik zajímavý, že jsme se rozhodli vás s ním seznámit. Krásná i hrozná, mírná i běsnící, sloužící i ničící. Takto a mnoha dalšími přirovnáními můžeme charakterizovat vodu, nejrozšířenější látku na zeměkouli. Blanenský okres, kde převážnou část vodovodů a kanalizací provozuje vodárenská akciová společnost AS divize Boskovice, se rozkládá v severní části jihomoravského regionu. Ten je bohatý na celou řadu kulturních a historických památek. Mezi nejzajímavější patří Boskovický hrad a zámky v Kunštátě, Lisicích, Blansku, Rájci a Boskovicích. Lidé si od počátku vzniku civilizací uvědomovali nezbytnost vody. Z tohoto důvodu budovali svá sídla v blízkosti vodních zdrojů nebo si hloubili studny. V pozdějších dobách si uvědomují i estetickou funkci vody a hlavně bohatší vrstvy na svých panstvích stavěly různá jezírka a fontány. Provozování vodovodů na okrese Blansko je ovlivněno kopcovitým a lesnatým charakterem území a také jeho sídelní strukturou s menšími sídly a malým počtem obyvatel. Jediným potenciálním zdrojem povrchové vody je vodárenská nádrž Bělá. Odtud může být voda čerpána na úpravnu vody a po úpravě do veřejné vodovodní sítě. Za pozornost stojí 7 vodojemů, které jsou vybudovány na vodovodním systému Drahanské vrchoviny. Jeden z nich, vodojem Skály, je postaven na jejím nejvyšším bodě. Poblíž tohoto vodojemu je umístěna jedna ze 2 hydrometeorologických věží v České republice, sloužící pro předpověď a monitoring počasí. Boskovická divize vodárenské akciové společnosti zabezpečuje provoz vodovodů a kanalizací, výrobu a dodávku pitné vody, včetně náhradního zásobování v případě poruchy. Dále zajišťuje odvádění a čištění odpadních vod. Boskovická divize provozuje kanalizace ve 32 a vodovody ve 100 obcích, což představuje asi 90 000 obyvatel zásobených pitnou vodou. Čištění odpadních vod a její vracení do životního prostředí tak, aby je nezatěžovala, je celosvětovým problémem. V našem regionu toto platí dvojnásobně, protože se zde nachází národní přírodní rezervace Moravský kras. Bylo by jistě škoda zničit si nešetrným chováním k životnímu prostředí takové výtvory, které příroda tvořila tisíce let. Voda se dotýká člověka od jeho narození po celý život. Vody je třeba si vážit, respektovat ji, dobře s ní zacházet a pečovat o ní. Dobrý večer, vážení občané. Zahajuji jednání dnešního obecního zastupitelstva obce Jirovice, na které vás všechny co nejsrdečněji vítám. V pondělí 20. března se v kinosále kulturního domu sešlo obecní zastupitelstvo. Na programu jednání bylo hospodaření obce a výsledky inventury obecního majetku za rok 1999. Třetím bodem programu bylo různé.
V tomto bodě se řešila mimo jiné problematika sprejerů z Riviéry. Asi 4 haléřů přikazuje k nákupu drobného hmotného městečního majetku pro uvedenou společnost, jmenovitě k nákupu buněk. Za osmé poskytnutí půjčky Olšovec SRO Jerovnice až do výše 150 000 Kč na opravy majetku obce v autokempu. Za deváté komisi pro zadání a výběr projektu DBSky pro výběr technického dozora investora této stavby. Jarní setkání důchodců se konalo v chaloupeckém sále. Odpoledne zpříjemnil soubor Radost z Blanska. Přátelé a příznivci skupiny Netopír se přišli pobavit v sobotu 11. března do sálu v Chaloupkách. Dobrá nálada panovala, jak dokládají naše záběry až do časných ranních hodin. Redakce obecních informací a pionýrská skupina Jedovnice připravila poslední březnovou sobotu první knižní jarmark. Překvapením pro pořadatele byla návštěvnost. Na jarmark přišlo bezmála 700 návštěvníků. V nabídce nechyběly publikace o Jedovnicích a nejbližším okolí. Byla připravena výstava fotografií Jedovnice černobíle. Akce se bude do konce roku ještě jednou opakovat, a to v čase před Vánocemi. Thank you.
Po sněženkách, bledulích, se na jedovnických skálkách objevují krokusy. Nezbývá než dodat, jaro je prostě tady. Veselo je i na našich dvorcích. Prvními jarními mláďaty jsou březňáčci u králíků. Počet návštěv na internetové prezentaci naší obce přesáhl 1600. Nově bude prezentována i nabídka nájemního bydlení bytového družstva Veselec za mateřskou školou a stavební pozemky na Větráku. Čtvrtým rokem si vás dovoluje kapela Bivojanka, spolek Bivoj a ulická chasa pozvat na stavění máje. Tato nejkrásnější slavnost v roce začíná v sobotu 29. dubna v 18 hodin u radnice. Přijďte se i vy podívat, jak se máje v ulici staví a tak se příchod měsíce máje slaví. Tady by chtělo klín nějaký. Vám dnešním krásným narozeninám za Sbor pro občanské záležitosti popřála pevný zdraví, hodně dlouhá léta, ať máte hodně duševní i fyzické síly, abyste ještě dělal všechno to, co vás těší a baví. Děkuji vám moc. Tady taková maličkost od nás. Děkuji vám. Popřál vašemu významnému životnímu výboru 50 let stráveného života na společné cestě. Já si myslím, že to je velmi hezký jubileum, který zasluje nejen po to poblahopřání a taky poděkování za práci, kterou jste pro obec, pro společnost celý ty leta dělali, za vzorný rodinný život, který jste vedli, kterým jste byli příkladem.
jarní Karel Václav Rais. Zazvonila pěnkavice, že jde jaro k nám, písničky železou nese, květy učinám. Starý čtverá, špaček hvízda, z vršku topolu, zapijeme si zase jednou jarní pospolu. Na jaře, František Hrubý, na jaře, když kvete sad, na světě je gazíra, včelky, housátka, děti kořátka, motýly a ptáci, i ti poškoláci. Verši o jaru vedli Marie Hartová a Eliška Klimešová, dnešní školní televizní okénko před nástěnými tabulemi u hlavního vchodu. Ta první tabule nám připomíná den Země, který je výzvou ke všem lidem, aby si uvědomili, že naše země koule je domovem všemu živému. Třída 3. A. V naší třídě je nám 21 dětí. Naše paní učitelka se jmenuje Helena Smejkalová. Často vyrábíme v pracovním vyučování různé předměty z papíru a látek. Chtěla bych vám přiblížit nový školní předmět Boba povolání, který se na naší škole vyučuje od začátku školního roku. Tento předmět napomáhá žákům 8. tříd udělat si představu, co které zaměstnání obnáší. Jsme rozděleni do 4 skupin. První dvě skupiny učí pan učitel Pavel Přibyl a druhé dvě paní učitelka Jaroslava Šídlová. V sobotu 8. dubna proběhly již po 6. v Blanenském krytém bazénu vodní hrádky, které pořádala pro děti okresní rada pionýra. Závodníci byli rozděleni podle věku do jednotlivých kategorií a soutěžili v různých disciplínách. Ve štafetě naše pionýrská skupina již 5. rokem nenašla přemožitele a pohár opět putuje do naší klubovny. V letošním roce jsme podruhé s rodickou skupinou Knír oslavili Den Země. Čistili jsme Jedovnický potok až do rodického propadání. Tady vidíte naše nejlepší úlovky. Po práci jsme si všichni opekli špekáčky. Na rozdíl od loňského roku jsme si užili krásného počasí. V úterý 11. dubna si žáci 1. stupně zkusili namalovat vlastní hrnečky. Hrnky byly vypáleny v peci školní jídelny.
Za ulicí Legionářskou jsme objevili chaloupku na kuří nožce. Spadne nebo nespadne? Přípravou letní rekreační sezóny se začalo v kempu. Pionýři se pustili do práce v kaštanové aleji za Budkovanem. Srabují staré listí a tím pádem nedají šanci klíněnce, která kaštany hlavně napadá. Na dolním části náměstí u hotelu Rado byly umístěny nové dvě lavečky. Ať nám slouží k odpočinku. Ve čtvrtek 13. dubna se v kulturním domě konal školní karneval. Jak to dětem slušelo, se podívejte s námi. K tanci, ale i dobré náladě hrála skupina Klasik. Tím skončil náš dubnový videožurnál. Přes hory, přes ploty.